Tak jdeme na to, chlapci. Tak uvidíme. Jestli něco teda uvidíme. Tak to, co vidíte silně, teď si malinko zahejbu, je chobotnice, nad tím je karabinka. Teď si malinko pojedu nahoru, ať vidíte, jak to funguje. Nahoru, dolů. V levé straně vám ukazuje echolot, jak máte promapovaný přímo dno v daném úseku. Takhle si můžete pošoupnout, můžete si sem otevřít. Další ukazatel, kde dáte přímo pod váma, nebo střední, nebo široký. Optimální si myslím, že je dělat na tomhle středním. V ten okamžik, když máte takovejhle bordel dole, co vidíte ty tečky, tak je důležitá věc stáhnout si citlivost. A citlivostí si stáhnete, že abyste viděli správně nástrahu, ale nezajímá vás bordel, zajímá vás nástraha a ryba. Takže vidíte, kde je vlastně karabinka horní a kde je spodní nástraha, na který je chobotnice a tři rousnice. Zkusíme bouchnout. Dáme zpátky, ať vidíte jenom místo, kde jsem. Vidíte, že ryby tady žádný nejsou. To mě fouká tolik, že ani nevidím tu svoji nástrahu. No, stopare. V 6 metrech si jel. Tyve, teď mám 10. Jo, takhle jo. Kolik máš? 33 metrů? Zhruba 34? No, tak ono, ty jsi o 2 metry dál. Já jsem dál o trošku. Jo, mám 34 metrů tady. Jo, ale mám tam, ty vole, pozor. Ty vole, já tam mám pozor, já tam mám velkou rybu, hele. Ty pičo. Tak jako, hele. Jo. Je tam. A ty vole, ten je hezký. Ale proříznul mi ty vole normálně to. Nechceš mi natáčet na mobil? Ale proříznul mi ty vole normálně to, ty vole, ten bude dobrý. Au. Ty pičo, hele. Tyhle, ten bude jako varu, jako to vidím na tom mechu, jaké je. Hele, podívej se. To si děláš prdel. A je v piči. Ty krávu, ale pozor. Ne, není v piči, počkej, já jsem myslel, že v piči není, hele, je tam. On jenom kopnul, tak to jo. Ty pičo, už jsem myslel, že je pryč. A je teď je faj... Ne, není faj, hele. Tak si děláš prdo, hele. Tyve, ti říkám, to je ryba. Hele. To jsem viděl na echu, tyve, to má ryba. To je ryba, vole, kolem metr pade, podle mě. Hele, je faj. Nebo je tam. Možná si vytáhni, já tě nechytu tebe. A
ti nezamotám ještě, protože už je u tebe. To klidně přestanu natáčet jako jenom to, ale... Z toho budeš chtít vyndat byť asi. Podívej se, hele. Ty pičo, tak to jsem ještě neměl, ale tak to jsem ještě neměl na prutě to. Ty pičo. Dobrý, já už jsem tě dal pryč, už jsem tě dal pryč. Ty pičo, to bude ryba jak hovado. Já to mám učení, tak... Natáčej. Já bych nejradši vzal drona. Já to viděl na tom echu, tyve, to byla ryba jak hovar, tyve, to je. Podívej, hele. To si děláš prdel. Jako tohle, to jsem v životě neměl na prutě, hele. Já jsem dneska říkal, že chytnu sumce. Pecka. Jo, ale proč jsem si prsta, bolí to jako kráva. Ten mi dává zabrat, ale jako chlapče. Podívej se, hala. No tak chvilku vydrž možná ještě, no. Ha. Vůbec, hele, nechytačka. Jo, hele. Nebo počkej, pojď ke mně, já ti dám můj telefon, já mám paměť hrozně moc. Tak ti dám můj telefon, budeš to natáčet na můj. Hele, už je tady nahoře, hele. Žádný čas, tak doufám, že ti to běží, jo. Běží, jo, nahoře čas. Nevidím. Máš to sválně, když to uděláš, protože to pustíš znova. Já nevidím žádný čas teda, kámo. A zmáškej na to červený, co to udělá, když máš červený, nahoře? No, no, tady aplikace pro nahrávání je spuštěna na pozadí. Nevím, no tak uvidíme. Tak se ukáž, tyvo. Chápu, no. Pěkná ryba konečně. Víš, že to je třeba metr pade? Nevím, to se uvidí, ještě vyndáme, ale klidně může být. Podle mě 120 bys musel mít nahoře. To už dám. Co si děláš, prdel? Ale, už. Ty já tam nechci o motor touky. No, to je jasný. Cože? V Brodnický přehradě. Jak mám ten vlasec od slizu, ne? Hele, už ho uvolený. No, už je nahoře, vole. Já jsem zvědavý, jak se to vyvalí, ty vole, teda, jak to bude veliký. Ne, už, ty pičo! Yes! Tak to je 1,70 m. 1,70 m bych ho typoval. Fakt pěkný, vole. Ty pičo, tohle! Jsem ti říkal, že jsou tady krásný echa veliký, vole, jako. Jenom, že kam ho dám. Normálně ho vemi. Počkej, já ti vemu rukavici. Vemeš? No. Máš, ale něco si tím dělej. Jestli to vůbec natáčí. Je. Dneska je z kolikrát to je vůbec? Počkej, ty jsi přivázal lidi k sobě? Dneska je 1. července. Dobrý.
byl největší sumec v mojí životě. Prořídlý prst mám sice, ale já s tím pojedu asi na popelíky to ukázat, ale... Počkej, já to vypnu.